Ahoj, jmenuji se Lucka, jsem z Louky a dneska jsem si pro vás připravila recept na výrobu šneků z listového těsta. Můžete je použít jako rychlosvačinku nebo jako pohoštění pro návštěvu. Co budeme potřebovat? Balíček listového těsta, šunku, případně slaninu, tvrdý sýr, je dobrý plátkový, ale můžete mít i bloček a potom si ho nastrouhat. Slunečnicová semínka, koření podle chuti, jedno vajíčko, hladkou mouku a kečup nebo rajský protlak. Jako první je potřeba si listové těsto rozválet. Vezmeme si třetinku z půlkilového balíčku, pomoučíme si pořádně stůl a taky nezapomeneme váleček, aby se nám těsto nelepilo. Musíme se rozválet těsto na obdélník, případně ovál. Můžeme si těsto otočit, stůl si zase posypat moukou. Váleček. Pomalu, aby se nám těsto neroztrhlo, bylo všude stejně vysoké. Listové těsto jsme si rozválili a můžeme začít plnit. Tady jsem si rozmíchala kečup s bylinkama, my jsme použili pizza koření. Naneseme kečup na těsto, pomocí mašlovačky rozetřeme. Snažíme tak, aby byly všude stejné vrstvy, když to přidáme. A u jednoho okraje skončíme zhruba 2 cm, aby se nám pak těsto dobře rolovalo a přilepilo se, aby se nám při pečení nerozmotalo. Tak, kečup máme použitý, teď dáme šunku. Můžete si vybrat, jakou máte rádi, po celé délce a můžeme dát i slaninu. Bude to šťavnatější. Teď si vezmeme sýr, my máme plátkový, pokud byste měli bloček, tak si ho předem nastrouhejte na strouhadle, na dáme si to, máme sýr všude, můžete si ho takhle natrhat a ještě tady dáme do kraje. Tak, začneme rolovat, pořádně budeme utahovat, aby se nám při krájení zlepilo a byli šnečci hezky po celé délce slepení. Je dobré, když takhle máme těsto srulované, si ho dát třeba na 10 minut do mražáku, ono se nám bude lépe krájet. Mezitím, co se nám těsto chladí, si předehřejeme troubu na 190 stupňů. Tady už mám nachystané vychlazené listové těsto, rozpůlím si ho na půl, bude se nám s ním lépe pracovat. Je potřeba ho teď nakrájet na zhruba 2 cm kousky a jednotlivé dílky dáme na pečící papír, který máme na plechu. Dotvarujeme, aby byly hezky kulaté a všechny stejné. Takhle zaplníme celý plech. Máme zaplněný celý plech šnečkama a teď je potřeba je potřít došlehaným vajíčkem. Z vrchu i z boku. Je to proto, aby se nám šnečky v troubě nerozpadly, zároveň budou mít lepší chuť a budou mít i hezčí barvu. Posypeme je i slunečnicovýma semínkama. Můžete použít jakékoliv, třeba dýňová nebo sezamová. A jakmile budeme mít takhle krásně nachystané všechny šnečky, dáme do předehřáté trouby a budeme péct zhruba 15 až 20 minut. Budeme kontrolovat, aby se nám šnečky nepřipálily.
máme hotové, teď už nezbývá nic jiného, než je sníst. Já se na vás těším někdy příště, dobrou chuť a ahoj!